Pojďme si říct, na co se můžeme těšit v červenci. Tedy alespoň co se týče PlayStation Plus měsíčních her. Jdeme na to. První vlaštovkou je Call of Duty Black Ops Cold War. Hra je pokračováním Call of Duty Black Ops a ocitnete se na počátku 80. let 20. století v období studené války. Těšte se na singláč, tedy kampaň pro jednoho hráče, samozřejmě ale i na mulťák, no a nechybí ani možnost zablbnout si s kamarády v režimu zombies. CODčko dostanete navíc v cross-gen bundlu, což znamená, že je k dispozici verze jak pro PlayStation 4, tak pro PlayStation 5. Těšunk je i na další hru, což je Alan Wake v remasterované edici. No a navíc se blíží dvojka. Co může chtít hráč víc? Každopádně, tady hrajete za Alana Wakea, spisovatele, který se ocitne v pasti noční můry, v níž ožívají jeho vlastní výtvory, které napsal, ale vůbec si na to nepamatuje. No a ještě k tomu se navíc vydává hledat svou ženu Alice, která zmizela neznámo kam. To je blbej den. Díky vylepšenému zpracování, a to včetně rozlišení 4K, aktualizovaným herním mechanismům a zahrnutí všech dříve vydaných DLC by vám neměla tahle edice jen tak projít mezi prsty. A poslední kousek je Endling Extinction is Forever. To je vlastně docela smutná a depresivní hra. V postapokalyptickém světě se ujmete role poslední liščí matky, která se snaží ochránit svá tři zranitelná mláďata před hrozícím vyhynutím. Parádní, ručně kreslené vizuální zpracování vytváří působivý zážitek, který upozorňuje na naléhavou potřebu ochrany životního prostředí. Prozkoumávejte, poznávejte a hlavně přežijte. Co začnete stahovat jako první? Pište do komentářů a čau! PlayStation.